Vedoucí olomoucké prodejny sportovních potřeb je Jiřina Vajntritová-Nožířová, mistryně sportu. Známe ji z házenkářských hřišť, na kterých se pohybuje už 30 let. Ještě dnes ji můžete vidět v dresu s číslem 7 jako jednu z nejlepších hráček ligového Slavojezora Olomouc. Oporou svého družstva byla i v utkání s Jiskrou Otrokovice. Velmi pečlivě se Jiřina Vajntritová-Nožířová věnuje výchově dorostenek a žaček. Předává dvakrát týdně děvčatům své bohaté zkušenosti. Mezi nimi je také její dcera Jiřinka. Svou pílí a svědomitostí v tréninku děvčata slibují, že budou dobrými nástupkyněmi své trenérky a že se jim podaří udržet dobrou pověst olomouckých házenkářek. Dostihoví fanoušci jsou zvláštní lidé. Dlouho před začátkem jsou už v chuchli, tam si napřed zadebatují, potom si prohlédnou programy a nakonec si jdou vsadit. 17. května platilo nejvíce sázek hřebci Korbelovi. Je to kůň, který už 3 roky nepoznal hořkost porážky. Ve velké květnové ceně měl za soupeře 6 nejlepších chuchelských koní. Trať závodu měřila 1800 metrů a vyhovovala spíše mladším koním. Ale už v prvé zatáčce jsou vpředu koně napajedelského hřebčína, favorizovaný Korbel a Galán. V cílové rovince vede s velkým náskokem Korbel a lehce se vzdaluje svým soupeřům. Cíl! A 3 roky neporažený Korbel opět zvítězil. V soutěži mladších a lépe zatížených koní dokázal, že je stále naším nejlepším plnokrevníkem. V Popradě byly uspořádány mezinárodní terénní motocyklové závody za účastí jezdců z Maďarska a Polska. Z našich závodníků startovali zástupci Ostravska a Košicka. Na jednokilometrovém okruhu jsme se znovu přesvědčili, jak širokou základnu má náš motocyklový sport. Ostravští a košičtí jezdci si totiž vedli mnohem lépe než jejich zahraniční soupeři. O vítězi závodu se rozhodovalo jen mezi našimi závodníky. Nejlepšího času dne dosáhl košický Rosíval, který se stal vítězem popradského motokrosu. Kdysi byl Žižkov fotbalovou velmocí. Před uměním žižkovské Viktorky, Unionu a Slavoje se třásly nejlepší kluby nejen z Čech, ale z celé Evropy. Jejich sláva vyrostla z Plácků a z Hadráků. Ale dnes zůstal Hadrák opuštěn a na žižkovských Plátcích už dávno vyrostly obytné čtvrti a garáže. Hřiště se mezi nimi jaksi ztratila. A na těch posledních hřištích chybí zase mládež. A tak Žižkovu zůstal jen jeden klub slušné výkonnosti. Na utkání Slavoje Žižkov s Baníkem Most, které rozhodovalo o postupu do druhé ligy, se přišlo podívat 2000 žižkovských fanoušků. Slavoj, který hraje v tmavých dresech, podal dobrý výkon. Jeho největšími oporami jsou 32-letý Crha na levé spojce a 39-letý střední útočník Antonín Bradáč. Také zbytek mužstva tvoří většinou zkušení, ale starší hráči. Věkový průměr nejlepšího žižkovského mužstva je celých 33 let.
Přitom v hledišti se na ně dívá spousta mládeže, o kterou by se měli na Žižkově více zajímat. Chlapcům se líbí výkony žižkovského Slavoje, ale většina z nich se jen dívá. A přece právě tihle mladí chlapci by mohli nejlépe vzkřísit zašlý fotbalový kdysi slavného Žižkova. Německá spolková republika, Essen. Mistrovství Německé spolkové republiky v gymnastice mělo dobrou úroveň. Na hrazdě byl nejlepší zkušený reprezentant Helmut Banz. Na bradlech cvičí obhájce titulu Filip First. First obsadil na bradlech první místo a stal se i celkovým vítězem mistrovství Německé spolkové republiky. Monschau. 5. mezinárodního ročníku vodáckého slalomu se zúčastnilo 100 závodníků z Belgie, Lucemburska, Holandska a Německé spolkové republiky. Náročná trať kladla velké požadavky na zručnost a techniku. V úseku pod propustí ztroskotala téměř polovina závodníků. V soutěži žen zvítězila Inge Waltenmatová. V soutěži mužů byl nejlepší Petr Hase. Belgie. Automobilové velké ceny Vespa se zúčastnilo 20 vozů. Brzy po startu nezvládl jeden z jezdců stroj. Jako zázrakem vyvázl závodník bez těžších zranění. Po této nehodě pochopitelně ostatní jezdci už neriskovali. O první místo bojoval Holanďan De Beaufort s Belgičanem Frérem. Vítězem se stal De Beaufort. Spojené státy. Mezi nejznámější americké dostihy patří Kentucky Derby. Letošního už 85. ročníku se zúčastnilo 17 tříletých koní na 2-kilometrové trati. Dramatický závěrečný souboj svedli Svert Dancer a Tommy Lee. Dancer má číslo 10. Osmdesátým pátým vítězem Kentucky Derby se stal Tommy Lee s číslem 8.